Mezi lidmi, kteří autopatii praktikují, je dobře známo, že může pomoci na fyzické, tak psychické problémy. Co se týče psychiky, tak vám tady povím jeden případ, který je starý 3 roky, kde pán trpěl na stavy depresí, které byly neustálé, takové konstantní už několik měsíců, vůbec nezažívá pocity štěstí, žije ve strachu a ve velké nejistotě, protože je si nejistý veškerým svým konáním, má velice snížené sebevědomí, říká, a toho omezuje významně v zaměstnání, kdy on skutečně není schopný vůbec nic dělat, protože neustále pochybuje o tom, jestli cokoliv udělal správně. Má také obsedantně kompulzivní poruchu, což se mu projevuje například tak, že musí 15krát jít zkontrolovat domovní dveře od bytu, jestli je zamknu. Nebo když je doma, musí chodit třeba v průběhu půl hodiny neustále kontrolovat, zdali není zapnutá rychlovarná konvice. Čili jeho psychika je víceméně totálně zaměstnaná těmito pochybnostmi a je zásadně omezený ve svém fungování v životě. Dále má určité druhotné fyzické potíže, jako například zadní chronickou rýmu, kterou má už 30 let, a také potom různé další bolesti, které má po těle, v kloubech, například v krční páteři, v bedrech, v kyčli, a taky měl v nedávné době zraněné koleno, což ho trápí hlavně při cvičení raním, které tak rád provozuje. Já jsem mu doporučil postup, kdyby měl prolívat 3 litry autopatickou lahvičkou po dobu 1 týdne, další týden zvýšit na 4,5 litru dechvar a další období 6 litrů dech bez varu 2krát do týdne. My jsme se viděli za měsíc a on referoval už určité změny vlastně ve všech těchto ohledech, které jsem vyjmenoval, jak v psychice, tak i ve fyzických věcech. Bylo to v řádech třeba desítkách procent, že se to zlepšilo všechno. My jsme potom měli kontrolu za 2 měsíce, a tam povídal, že víceméně ta zadní rýma ho obtěžuje jenom občas a je to v mnohem menší intenzitě. Co je důležitý pro něj, je, že už nechodí kontrolovat, zda-li zamknul dveře. Ta obsedantně kompulzivní porucha se významně zlepšila, už se to děje jenom občas a celkově říká, že někdy zažívá chvilkově pocity štěstí a cítí se psychicky rozhodně o něco lépe. Tolik o sobě již nepochybuje. My jsme se dohodli dále pokračovat v 6 litrech dechu bez varu. On povídal, že rýma se dále trochu zlepšuje. Musíme si uvědomit, že je to problém chronický, má ho 30 let, takže to jde asi tak, jak by mělo, že je tam postupné zlepšování v řádech týdnů a důležité je, že to neustále jde k lepšímu. Říká potom na další kontrole za měsíc, že se cítí naprosto skvěle, psychicky, ta obsese a podobně již ho nějak nezužuje, v práci se cítí výkonnější a svět je najednou pro něj mnohem lepší místo k žití. On pokračuje dále v 6 litrech, potom jsme měli za další 2 měsíce kontrolu. Zapomněl jsem říct, že během této doby, těch několika měsíců, se úplně vlastně zlepšily ty klouby do stavu, kdy ho to téměř neobtěžuje. On potom v průběhu doby vystoupal na potenci 9 litrů, kde se trochu zhoršil a my jsme se na kontrole domluvili, aby zase snížil na 6 litrů preparátu dech bez varu, aby se to dělalo tak 1 týdně, 1 za 14 dní. A zase tam došlo k té vzpruze a cítí se stále dobře, víceméně po všech stránkách. A ta obsedantně kompulzivní porucha není nějak aktuální,
On říká, že se cítí vyloženě top, použil slovo, čili co víc bych si mohl přát, já jsem mu doporučil dále 6 litrů. Tady vidíme, jak autopatie může pomoci i u zásadních psychických poruch, natož pak u občasných pocitů nějaké deprese a podobně, kdy je vhodné autopatický preparát udělat třeba jenom jednorázově a pomůže to na delší dobu. Já vám přeju, mějte se hezky a opatrujte se.